Ahoj, my vás zdravíme, tady je Petr a Jaru. Chystáme se na výšku a tak jsem vám chtěla ukázat, jak my inhalujeme. Peťa si zatím nosí věci. Já, když nainhaluju manga 20 minut, tak já si ho vyčistím. Mezitím si Peťa vyčistí korvínka. Takže tohle je takový náš rituál. Venku se udělala docela hezky, je tam teplo. A tak věřím tomu, že se proběhneme dneska. A já se vám ještě chtěla něco ukázat. Včera přišly klukům bylinky. Takže tady v krmírně máme celou poličku věcí. Přišlo včera klukům kopřiva. Mají teďka na 3 týdny takovou očistu kopřivovou. Máme tady 2 pytle kopřivy. Máme tady zázvor a máme tady mletý šípek. Pak tady máme ostropestřecový olej. A to dostávají kluci k řepným řízkům a k granulkám, který mají. Takže my tady takhle vaříme. Pak tady má ještě mrkvičku. Kyblíčky, kam jim to chystáme. Takže to, abyste viděli naši kuchyni. No a na jaře jim budeme zase dávat ostropestřec semínko na 3 měsíce. Takže máme nachystaný takový schéma, co vlastně pro kluky budeme mít. Aby byli kluci v pořádku, protože víte, že korvínek měl abses kopitě, tak jsme mu vlastně teďka dali na očistu kopřivu. No a protože mangoušek ten jako potřebuje taky všechno, tak to má mangoušek taky, aby to klukům nebylo líto. A dneska mě Peťa objednal pro mangouška a pro mě na klouby přípravky máme kolagen, MSM, glukosamin a vitamin C. Pak vám o tom taky někdy povykládám, až to přijde. Takže to je z naší kuchyně, to je z naší přípravy. No a dneska to nemáte sválací a jezdící, dneska to máte takový chystací. Ale my vás zdravíme, moc na vás myslíme. Máme natočen jedno videjko, který potřebuji sestříhat, takže k tomu musím sednout, ale určitě ježdění je přednější. Takže vás zdravíme, ahoj, mějte se krásně.